Ahoj Pařeně, zdraví vás Truda z Pařanského ráje, vítám vás u gameplay streamu hororový pecky, která je při příležitosti mých narozenin a mám velkou radost, že to budu hrát s Robím. Robí Play, tak se jmenuje jeho YouTube kanál. Robí se věnuje čistě hororům a je vlastně první v Čechách, který zavedl tady tenhle měřič tepu. Já jsem to o něm okopíroval, by se dalo říct, a Robí se nezlobí. Takže on to bude hrát na svém kanálu, na YouTube s měřičem tepu a já to streamuju k vám na Facebook i to streamuju na Twitch pařanský a je to Stay Close, je to takový horor kooperativní, já vám něco k tomu malinko řeknu. Úplná novinka to není, protože vyšel před nějakými třemi lety. No. Ale já se přiznám, že jsem o něm nikdy neslyšel. Je to horor, kdy máte open world, můžete chodit kam chcete, z možností jak pro jednoho hráče, tak co-op, a já to právě budu to hrát s Robím. A má to i jedinečný a nový přístup hratelnosti, který dosud prej v žádný hře nebyl. Ale to je 3 roky stará hra, tak možný, že do té doby už nějaká konkurence to obšlehla. Uvidíme. Protože tady se ocitnete ve strašidelném a anomálním městě. A teď jaký bude náš další krok? Je to nezávislý počin, který má mix prej adventury a thrilleru. V němž můžete hrát za sami nebo v kooperaci s jiným hráčem a vyprávění se odehrává okolo páru, který se nešťastnou náhodou dostane do cizího a jak brzy zjistí i nebezpečného města, z jehož musí utéct. Naštěstí v tom, ale nemusí být sami, neboť je tam, jak jsem říkal, dvojí možnost hraní, buď sami anebo v kooperaci s parťákem nebo ještě lépe parťačkou. Já nevím, za koho budu hrát, jestli já budu ten chlap nebo ženská, možná uvidíme. Jo. Robí tu hru na stavě, já jsem k tomu připojím. Tak se zvědav, kdo bude hrát za tu něžný pohlaví. Jo. Protože tady v podstatě je chlap ženská jako postav. Jo. Kdybyste chtěli vidět i Robího pohled, tak si najděte Robí Play, jo, na YouTube a tam uvidíte, jak to hraje on. Ahoj všichni, vítám vás na kanálu Robí Play a u dalšího streamu. U dalšího hororového streamu. A nejen ledajakého streamu. Dneska máme totiž speciální stream. Ptáte se, proč je speciální? Je speciální proto, že za prvé bude spojen s Pařanským rájem, s kanálem Pařanský ráj a budeme mít kooperativní stream, kde budeme se snažit kooperativně si pomáhat nebo hrát hru Stay Close, což je hororová taková indie hra, která má nějak předkládat nějaký unikátní, inovativní způsob hraní her. A je to právě pro jednoho až pro dva hráče a my si to zahrajeme právě zrovna takto s Pařanským rájem. Druhý důvod, proč je speciální, je ten, protože má Ruda zároveň své narozeniny. Ruda je autor toho Pařanského ráje. A třetí speciální důvod je ten, že můžete vybrat, co budu dneska pít. A nabízené možnosti jsou... Jo, a ještě spustím bota, pardon. Spustím bota. A nabízené možnosti jsou speciální kombucha, kapitán kombucha z Portugalska. Nebo pivo Gambrinus 10. A To je vlastně celý výběr. Většinou tady piju kombuchu, ale když je dneska ta speciální událost, tak si z toho můžeme udělat drunk stream, ale záleží na tom, jak budete hlasovat. Já udělám anketu tady na tom, co mám dnes pít. Já si zapnu tady na Discordu už komunikaci. Aby mohl, když tak Robí, k tomu něco říct. Už. On to má ještě vyplý, takže Robí ještě asi má úvod nějaký. On to dělá stejně jako já, že má taky takový nějaký úvod o té hře. A asi má nějaký další. Vypadá to tak. Já vůbec nepiju reálně alkohol, takže mě bude stačit úplně i 10, protože snad celý rok jsem neměl žádné pivo nebo nic takového alkoholického, takže nejsem fakt vůbec už zvyklý. A proto maximum je má 10. A kdybyste se ptali, proč je to Gambrinus, tak je to proto, že ho má rád Ruda.
Rudo, slyšíme se? Přetahuješ. Jo, budu halo, provokovat. Rudo. Zapni disko. Rudo. Ty mě neslyšíš. Ty mě neslyšíš. My jsme, dneska jsme se domluvili, že... Neslyším, teď to máš vyplý. Před jak tím, tě mám slyšet? Před tím... Discord se zvypl. Už se to zapl. Konečně. Ale neslyším tě. Teď jsem na Discordu zapnutý. To je zrada. Já jsem celou dobu na Discordu. Jak to, Rudo? Já musím protože říct, že jsem tady zase něco pokazil já. Musím říct, že dneska jsme to, se tak to snažili to vyladit. Abych a dvě hodiny jsem čekal na Rudu a byli jsme v tomhle režimu. Ruda stále opakoval, že mě neslyší, nebo že já to mám vypnuté, nebo že nemluvím. A já jsem mu pořád říkal, že tě slyším, Rudo, já tě slyším. Ale dvě hodiny jsme to nemohli vyřešit, takže já fakt nevím. Každopádně já Rudu slyším, vím, že i vy slyšíte Rudu. Mně se do té doby vybyl repráček. Tak co, Rudo? Rudo už? No jo. Jak to, že se mi vypadl? Myslím, on že to dneska bude zajímavý stream. On byl vytažený kablík. Tak počkáme se repráč. Na Rudu. Už, až se už připojí. Jsem. Teďka můžete slyšet. Už byl vytažený kablík. A já se slyším dvakrát. A už Rudo? Musíš to dát dosud. Dobrý, už jsem to vyřešil. Teď už slyším jenom tebe. A tak pane. No, pojď, to se mi oddechlo. Tak je to dobrý. Tak se slyšíme jenom jednou, to je blbý slyšet se dvakrát. A už konečně můžeme začít asi s tím. Ty se mi trochu sekáš teďka, Rudo. Já se tě sekám? Jo? Čím? Sekáš se. Takhle se tě sekám? Jo, hodně se sekám. Jako hlasově, jo, se tě sekám. Teďka už je to lepší, ale spojení blbou, jako bys měl zatížený upload a upload. Ne, nejel. To je zajímavé. Já zkusím ještě tohle odlehčit. Já odlehčím trošku upload. Vypnu stream na Facebooku. U mě problém nebude. Já se dělám prdele, ale nevypnu vám ho. První. No? Diváci můžou napsat první, protože už stream byl zahájen a bot už to pochopil. Tak jo, ty jsme, pošleš mi tu teda jo, pozvání do hry? Pošlu ti pozvánku, spustím to. No. A ještě bych tady řekl, že jsem si speciálně pro tebe koupil Gambrinus 10 taky. Fa? To, já jsem ho dopil. Díky. Ty jsi ho dopil. Jo, se dopil. Jo, ty jo, tak dobrý, tak všechno je lepší. Ty jo, co jsi udělal, ty jsi to rozlil, jo. Na sebe. Kvůli. Tak ještě moment. Fakt jo, tak to je tak to je aspoň jako, to budeš mi štěstí. To je na narozeně to takhle, teď budeš mi celý rok štěstí. Tak všechno nejlepší, kvůli tobě teďka lepím. No. Ale dej mi moment, dej mi chvíli. Ty jo, dobrý. To si mě potěšil hned na začátku streamu. S tím Gabrielusem, myslím, ne, že se srazil, ale já jsem škodolib. Tak já jsem zpátky. Tohle působí úplně jako parodie na stream. Jo, jako, tak to je dobrý. To se právě, to je narazeně nový stream, víš, tak to může být parodie. To je správný. A je, tak trošku mi to vypěnilo, no, ale mám to vychlazené. Tak mám to vychlazené. Vychlazený to máš, to je důležitý. Jo, tak tě to schladilo aspoň příjemně. Tak mi pošli ten invite, nebo jak se tomu říká, já do hry. Já se spustím a pozvu tě. Pozvi mě, no. Jak se těším. Jak se cože, jak dlouho tu jsme? Jaký máš tep? Já totiž se začínám teďka na stovce. Ty vole, tak to mám nižší než ty, mě klesl. Já ho mám vysoký vždycky na začátku. To by stoupil, protože se spolil, víš. To by mě také asi stoupil. Já mám 80. Mě klesá. Ne, jak se napiju. Čím víc tě tobě stoupá tep, tak tím mě klesá. Víš? To je zajímavý. Tak jo, já už tam zahraz tu hru, myslím, že diváci už to u mě... Ne, nevidí, už to, ne, teď už to u mě vidí, jo, stay close. Tak, zahostujeme. Zahostujeme, ano. Jsem poprvé hostem Robího kanálu, je to velká čest pro můj kanál. Jsem tě vychvaloval tady to. Tak si to pust. Já jsem koukal na tvůj dnešní stream, jo. Občas. Teď mi naskočil tep, jak se zrčil dnešní stream, tak už mi tep naskočil skoro na stream. Mě už to kvacilo na 90, takže jste v pohodě. Už tě zvu do hry, do hry, stay close. A mrknu ještě ke svým divákům. Mm-hmm. Adam Zicha, hrajte už budeme hrát, neboj. Ale vítám tě tady, budeme. My máme 20 minutový úvod, a to nevím.
25, to je u mě taková... Standard, tyjo. My jsme si o hodně věcí podobný. Gambrinus, dlouhý úvody, měřič tepu a ještě něco. Jsme říkali, že máme stejný. Ale teď se nespomenu. Já si vzpomenu. Wolfenstein to vzdal a už si jde zapálit. Jo? Ach, ta starší generace, určitě je jich problém. Někdo ještě psal, že nestahuj to porno, to pomáhá. Možná to bylo s tím tvým internetem, nevím. Já čekám jinak, až se připojíš, už jsem ti poslal pozvánku. Já už jsem se připojil, já už tě tady vidím, to jsem... A jo, ty jsi tady. Já pouštím světlo, svítím. Jsi ta zrstka, nazdáre. Robí je ten plešatý? Má, ne, máš nějaký vlasy. A skoro z dálky vypadáš, jako kdyby jsi byl plešatý, svítí tě jenom plešel, jo. Nejsi, máš tam nějaký. A jak vypadám já? Jak jsem kočka? Jsi taková pěkná zrstka, dobrý. Ty, je tady nějaký zrcadlo, abych se podíval. Můžeš se mrknout na mém streamu. Na tom streamu, ten nemám teď puštěný. Jo, tak nic, tak pak koukneme potom. Potom. Jo, ono se dá shiftem běhá. Shift, a... běhání, ano, to teď dělám. Můžeme na sebe blikat. Jo, to. Když takhle, tak nevidím nic vůbec, ty. Jo, no. A to je vlastně všechno, co, o čem tahle hra je. Pak můžeme nějak interagovat. To je nějaká idea, tady mělo být. To svatba, ne? Tolik hostů, teda. To ne, nebudu mít ani na svý svatbě, já se totiž někde naužím. Asi. Ne, neplánuješ svatbu, Rudo? No, já bych ji plánoval, a někdo by se mnou asi nechtěl. Tak vypadávají občas slova. Dá se skákat? Vypadávají mi slova občas. Skákat se nedá, ale tady myslím, že musíme vejít do této jo. Temné... Ano, tak tady je napsaný, tady... že jedna duše není jakoby podporovaná nebo tak. Dvě duše. Jedna duše nestačí. No. Nestačí, já jdu, tak. Já jdu jako muž první a tak můžeš ty jsi první duše a já jdu za tebou. Jsou tam dvě dušičky. Už někde jsme. Kde to jsme? Hele, já tady vidím, seš tady kouky, tady je mrtvola. Ty, ne jedna, ale hned dvě. Dvě? No tady ještě jedna, ne? Ta jedna je moje a ta druhá tvoje. Takhle vidíš, aspoň jak dopadnem za chvíli. Myslíš? No jako, že si rozdělíme, že si s ním budeme užívat, jo? Ne, takhle dopadneme, budeme v tom pytli za chvíli. Uvidíš sám. Jinak k tomu příběhu, nevím, jestli jsi to četl, no. Ale zdá se, že jsme se objevili v nějakém městě. Ano. A máme problém dostat se z něho pryč. Nebo budeme mít problém dostat to je jak Silent Hill. Tady je těch mrtvol, tady jsou další. Ty, to je docela další dobrý. Mrtvoly, tady jsou čtyři mrtvoly. Tak asi, hele jo, ty si něco čteš, jo? Ne, já to nejsem schopen přečíst tohle. To je nějaká azbuka nebo co, já ne? Dej Ečko a ono se ti zobrazí text v angličtině. Jo, protože mně přijde, že to je psaný zprava doleva, že to je v obráceně to písmo. Zrcadlově, jako. To se ti možná zdá. Zdá, já, že? Já to zkusím přeložit pro mé diváky. No, protože já nepíšu přece takhle, já píšu takhle. Doufám, že jste tady v bezpečí, mé hračky. Máte štěstí, že jsem vás našel první. Obyvatelé tady jsou tady neodpouštějí. Ti obyvatelé tady jsou velmi neodpouštící. Nic jsem to řekl. Vítejte v našem městě. Moc se těším na to, abych vás potkal. Prosím, pojďte mě najít. Věřím, že máte mnoho otázek. PS. Dávejte si pozor na mlhu. Váš Cyrus. Takže tady nás přivítal nějaký Cyrus v tomhle městě. A máme si dávat pozor na mlhu. To bylo i v Silent Hill mlha ve městě. Hmm. Tak to bude asi inspirovaný hodně tím, si myslím. Akorát, že to je jako kooperativ. To by bylo fajn. Může být. No. Tak jdeš první, jo? No, ženský mají pro strach udělán. Já tě budu sledovat takhle ze zadu. Já bych se chtěl vidět, víš, jestli jsem se dobře namaloval. A já tady... chodíš trochu jak Michael Jackson, takhle pozadu si chodí. Jo, jako já budu tancovat za chvíli. Ten jeho měsíční tanec. Mon. Hele, jo, tady je ta mlha, tady je mlha v tom metru, tam máme chodit. To je ono, máš pravdu. Máme jít za mlhou. Nemáme právě, Rudo. Jo, ne? A já bych... Mě to no máme si rád na ní pozor, jako můžeš tam jít, ale já bych sled... Abych se něco možná... It's not wise to... Hej, něco tady mám napsaný. Aha, to, já si to taky přečtu teda. Myslím, že to bude znamenat... Že tam nesmíme... Není povolený. Není rozumné chodit dál. Tak tam chodit nebude. I se mi to sekalo, když jsem... Jakože mě to nechtělo pustit možná. Je to tam každopádně nebezpečné.
Jinak vítám Štefana Vonzemi, který píše, že vypadám jako Atos. Což Atos? Tu postavu asi neznám, ale děkuji a vítám tě na stream. A Adam Báča se ptá, jestli máme The Forest. Já myslím, že já ho nemám. Nevím, jak ho dát. The Forest? Jestli máš hru The Forest. Není to nějaká plošinovka nebo něco takového? Ne, to je taková, myslím, taky multiplayer, nějaký survival, ale máme hru Seven Days to Die. To máme, no. Podobné. Máme jich dost, že jo? Jsme si koupili. Jo. Několik jsme nakoupili hnedka, ať můžeme hrát i dále. Možná, že ten Forest máme, a to tě teď nepovím. A něco mi to říká. Erik píše ještě pěkná grafika. Jako nevypadá špatně na Indie, to vypadá dobře tam. Taky potemně. Já jsem se tě ztratil, ale já nevím, kde jsi. Já jsem se tady tak už je vidím. Teďka nevím, kde jsi. Jo, já blikám ti. To je dobrý, můžeme blikat. Jo, tady jsi. No, hezky se to odráží. Já furt hledám nějaký zrcadlo, aby jsem se zkontroloval. Tak můžeš tady v té kaluži, ale tam se asi nevidíš. No, tam nevidím. Ale já mám dobré asi boty takové. Kulaté. Každopádně Wolf Angel píše, že slyšela, taky, že v Americe se můžeš oženit anebo Ježíšem Kristem, takže tady máš naději, kdybys chtěl. Se svým domem třeba. Hele, teď ti vidím aspoň a postavu má dobrou, ale to je asi to vidíš, bude. Kde, kde na sebe koukáš? Tady. V kaluži? No, stín pouze. Je stín, aha. No, to je jediný, co můžu. Já na to můžu zasvítit. Jo, já taky vidím svůj stín. Dobrý, ale my se máme asi dostat tady někam pryč z toho města, že jo? Asi to musíme nějak prohledat tady, nebo zkusit najít cestu. Tady je nějaký tank, nebo co to je? Půjdeme se tam podívat. Tank? No, nějaký těžký vozidlo, vojenský. Já tě asi zase ztratil. Ty jsi ztratil? Tady se. Jo, už tě vidím. Jo, tank, hele. No, jasný. Já vlastně nemůžu dlouho běžet, já jsem teďka běžel dlouho a on pak... Jak ses unavil. Unavil. Co tady dělá ten tank? Nebo tank to není, ale no. Jak tak je to tank, ne? Red by tank to mohl popsat. Co je? Co děláš? Mě tady někdo posílá bafání. Já mám načetl příkaz. Ty, já jsem lékal, já bych se bojil, co mě žere. Ty ho neslyšíš vlastně, to je ten problém. No, já to neslyším, ty tvoje ty to speciální. A pokud pošlete donej, tak to uslyší. Já jsem ti chtěl poslat donate na, ke tvým narozeninám, možná tě pošlu. A ne, nic mi neposlí, co bude, ne, to bylo máš na pivo. A to nebylo ani učený na to, to bylo jenom tak, že tu mám taky nějaký zvukový efekty speciálně. A tak můžete někdo poslat, je tohle safe zone, potřebujeme druhého operáče, pojď tady to vypadá, že to je safe zone, že můžeme tady se schovat dovnitř. Fakt jo. Je to tady vzal. Nemohle, můžeš tady vejít? Je tam člověk. Aha, tam někdo je? Ale mě to nemůžeme asi vejít, co? Nejde to, no. Ne, máme dobrý ovládání. Ty si říká Ečko, že je použít. Ečko, ale nejde to. Tak se ho můžeme prohlížet. Tak asi třeba později se tam dostane. Třeba. My chceme někam utéct, že? Tady se k němu dostaneme přece, sakra. Jo? A jo, dobrý. Já se s ním pokecám. Čau! Hra se uložila, aha. Já to budu překládat teda. Cyrus. To je on? Nebo chci to překládat ty? To je ten... Who are you? Cyrus, no? And who... Kdo jsi? Kdo jste? Možná, kdo jste? No, vykáme mu. Nebo kdo jsi? No, kdo jsi? Já mu tykám. To říká on podle mě. Jo, to říká on. Tak víš, co překládej to radši ty. Jo. U mě by to byla parody. David něco řekl, ty jsi mu řekl, ale mě to překlikl rychle, takže nevím. A Cyrus odpovídá. To je zvláštní Nemo, jméno. Vy jste se oba ztratili. Ano. David. Ne. Ano. No. Tak. Cyrus. No takže jak? Takže co? Jane. Moje jméno je Jane. A tohle je můj manžel. David. Nepamatujeme si, jak jsme se sem dostali. Kde to jsme? Takže ty jsi můj, já jsem tvůj manžel. Cyrus píše. My jsme doma. Můj domov. Váš domov. Náš domov. Jane, ne, to je nemožné. Nikdy dříve jsme tady nebyli. A my jsme se vrátili domů, to je zajímavé. On říká, že jsme se vrátili domů. Cyrus, možná si to nám nepamatujete. Já tady nikdy nebydlel.
David se ptá. Kde jsou všichni? Kde jsou všichni, no. Sirius. Spí? Pochopitelně. Pšt. Cože? Říká David. Jane. Podívejte, jen nám řekněte, jak se odsud... Dostaneme, ne? No, jak se odsud dostaneme, aby nám řekl, jak se odsud dostaneme. Jinak ty klikáš na to next, tak stejně to klikám s tebou. Já nemůžu klikat na next, já jsem to zkoušel, ale dobrý, ty vždycky to nějak překlikneš potom. Takže, jo, aha. Ty to totiž ovládáš, ty jsi s ním začal mluvit, víš. Aha, ale tak já ten next vidím taky. No tak to je skvělý, tak to je super. Takže ptáci z peřnatého hejna jsou spolu a stejně tak jsou spolu prasata a svině. Krysy a myši budou mít svou volbu a stejně tak budu mít svou volbu já, říká Sirius. Takhle úplně odpovídá nějaký hádance. To je v hádance, opravdu. To je hodně zajímavé. Hmm. Tím chtěl říct, že my jsme pár a podle nás je, aby jsme to přežili. My jsme se nějak rozhodli. Rozhodli, ano. David píče, teda já říkám, Zlato, pojďme pryč, tenhle chlápek je šílený. Je divnej, no. Hmm. David říká, zahraj si se mnou hru, nebo zahrajte si se mnou hru. Počkat, jakou hru? Sirius, odpovězte na mé hádanky a já vám to povím. Sirius, odpovězte na mou hádanku. Je to dostatečně silné, aby to rozdrtilo lodě a rozdrtilo střechy. Ale přesto se to musí bát slunce. Co je to? Aha, napravdě, co to je? Bojí se to slunce? Bojí se to slunce. Musí se to bát slunce, ale je to dost silné, aby tělo lodě a střechy. Co když je to... Měsíc. Měsíc? Není Pavlík člověk. Píše led. Led, jo, led. Aha, led, to je ono, led, takže ice. Ice. Jo, Itse. Zkusat odpovědět, ano. Já na to nemůžu klikat z nějakého důvodu. Velmi dobře. Oh! Pavlíku, jsi hlavička. Já mám chytrý diváky na streamu. Já mám inteligenty. To já určitě taky. Tady píše myšlenku, bude Sirius olizovat kladivo? Což nevím, co tím myslí, ale... Pojďme na další tu hádanku. Takže velmi dobře. Co tam? Byl jsem nesen do tmavé místnosti a byl jsem zapálen. Lakal jsem a potom se má hlava odtrhala. Co se? Možná zápalka, ne? Nebo svíčka? Hlava odtrhala? No to může být cirka. Cirka, takže meč, match, bych řekl. Můžeš to napsat? Ne, meč to není. Takže já jsem to zkusil, ale není to tak. Jo, ty musíš teďka možná hádat. Takže co to je? Byl jsi přinesen do temné místnosti a zapálen. No. A pak ti někdo uřízl hlavu. Nebo svíčka, nebo... Ale ne. Já mrknu mezi tím načítkem, ne? Tyhle, Pavlíku, závitý. počkej, Petr píše, dej rudový snáz a já ho taky slyším, nebo... Stejně. Jo, tak dobře, já to udělám momentík, když to nechal. Co by to mohlo být? Mě napadla jako sirka, nebo svíčka, nebo něco. Jsem napsal, já napsal sirku, možná svíčka. No. Já trošku zprumím. Jaký je se svíčka anglicky? Candle, candle. Candle, já to zkusím. Já teda zkusím. Ne, já zkusím strumit sebe. Jinak vůči hře jsme v pohodě, nahlas nebo ne? Ať to... Diváci mi. Já se stlumím teda trošku. Píše, there is ancient still some parts. Asi to není dobře, vy? Nebo jo? Já si to jenom, přečtu, zaujímavé. Takže já dám Rudu trošku víc nahlas, ale mně přijde, že už oproti hře. Tak já jsem se trošku stlumil, já snad. Snad takhle to bude. Nevím, asi jo. Jdeme zpátky do hry. Takže co to píše? Je tady nějaká starověký vynález, který se stále používá, nebo jehož
jo, který se stále používá v některých částech země nebo světa a který umožňuje lidem vidět skrz zdi. Co je to? Díky, pane, za odběr. To nevím, ale díky za odběr. Počkej, co to? Já jsem tě tady vůbec neslyšel, tyvo. Takže tady nějaký staroveký vynález, který se stále používá v Některých světa, aby umožnil lidem vidět skrz zdi. Co je to? Co umožní lidem vidět skrz zdi? Noční vizor. Ale starověký. Starověký. Hele, kompas, buzola. Ale s tím vidíš skrz zdi. No tak, jako přenesený význam. Sklo! Pre je to sklo! Ty jo. A jo, sklo, tak napiš glas. Glas se. No, já to do co psát. A dík, že jsme to řekli dvě se, já bych byl schopen napsat jen. Ještě, že tady máme chytré diváky, no. My to asi zase tak moc nezvládáme. Glas se to nebere. Kompas napadl i Matyho. Já to taky napadl kompas. Zkusíme ten kompas, to bylo první, co mě napadlo. Ten se používal kompas, i dřív. Kompas je blbost, jak vidíš kompasem přes dí? Klem ano. Na, napsal jsem dobře to glasses. Ty vidíš, jak to píšu? Ne, nevidím, nevidím. Glasses. A dal jsi respond? No, dal. Dávám respond. A neber. Já zkusím dát glasses, já teďka možná píšu. Tak piš ty. Ne, to nejde. Rudlo týkání, dobré, píše Petr. Tady píše Evika. Na papíře, dávej ty si bacha na mlhu. Ruda. A hele, mlha, jdem do ní. Jo, no takový sebevražedný Ruda. Co by to mohlo být, to? Ty se zlekneš a Ruda se zlekne od teba. Ha. Někdo se ptá, to je hra pro... Periskop! Mě. Hele, periskop. A jo, možná. Nepíše se periskop. Periskope, myslím. Cope, jo, máš pravdu. Ta hra je jenom pro dva, Evi. Jenom pro dva, buď pro jednoho, nebo pro dva. Periskop. Periskop taky. Díky, Petře, za odběr. Petře, díky za druhý odběr, ty vole. Odebírá. To je furt Petr, on se snaží mě odebírat asi na všech. Tak teď si dal YouTube, Twitch, tak ještě jsem na Mixeru. Potom bys mě mohl ještě na Facebooku dát odběr, na Instagramu, na Redditu. Ještě ti pak řeknu. No, díky moc. A pod všechna videa like a seš můj člověk. To. U mě můžeš samozřejmě taky, že? Jo, urobí ho. A možná, že to je tvůj divák, že přišel ke mně. Je to možný. Jo? Jinak Evika píše vlastně Miley Cyrus v jedné z klipu Olizuje kladivo. Jo, takhle. Tu jsou přeci já, Rudoško. A kdo jsi ty, Petře? Který Petr jsi? Můj webmaster, ne? Teba. Mě píšou díry ve stěně, nebo rentgen, nebo vrták, díra. Ultrazvuk, ale to není starověk. Okno, ale to je blbost, že by to byl finále. Door, napíšeme. Počkej, Windows je okno, ne? Windows? Tak já už tam nemůžu. Window. Hele! Počkej, ty už to překlikl nějak. On napsal něco možná, nebo nevím, Jane. Takže, okno. Co je to za hru? Co je tohle za hru? Hele, asi okno to bylo. No. Co je to za hru? Je to možný. Takže, co je tohle za hru? Cyrus, dokážete najít mou oblíbenou hračku? Ztratil jsem je před nějakým časem a ještě jsem... A nedokážu bez ní fungovat. Je to můj kompas. A ten krásný ptáček mi ho vzal. Jaký pták mi vzal kompas? Když se někdo ptá, jak se jmenuji na Facebooku, moje osobně je Rudolf Pokorný a Pařanský je Pařanský rán. Tam mě najdete na Facebooku. Ale přejďme tady k tomuhle, ke hře. Můžeš to překliknout teďka. Překliknu. Máme najít jeho kompas. Jeho kompas. David. Pretty bird, krásný pták. Jaký krásný pták mu ukradl kompas. Aha, já už se od sebe, že 4%. Jaký krás? Tak já nevím, co s tím teďko. Překlikni dál ještě. Ty můžeš dávat jenom next, jasně nemůžu. Jo. Cyrus. Ano. Pěkný pták. Žije s nějakým horder, se Starnose, asi s Hainem, v nějakém bytě, v bytovém komplexu. Najděte můj kompas a vraťte mi ho.
a možná vám pomůžu. Hele, tak když mluví o kompasu, tak to asi byl ten kompas, ta věc, co je vidět přes zdi. Ne? Podle mě to s tím nesouvislo, ale nevím. No a teď se baví o kompasu. Ale psal jsem to dobře, compas s, ne? Dvě s? Možná? Možná jsem to dobře napsal. Tak klikneme dál. David, já nevím. Dobře. No, Cyrus, buďte opatrní. Nevyručte spáče. Spáč, to vím, kde byli. Spáči ty byli v tom. V tom RPGčku, gotiku, byli spáč. Takže se nám achievement. Achievement našel jsi Cyrusa. Našli jsme Cyrus, skvělý. A Petr Blázen by chtěl, abych už hrál. Petře, už jo. My jsme to museli dořešit, jinak by nás to nepustil dál. To byl hádek. Jo, Petr Blázen je můj divák. No, tak jo, tak vidíš. Co to tady má? Jo, to je jak nějaká mučící klec. Tady na tom vidíš to. A jo. Takže máme jít do nějakého bytového komplexu a najít jeho kompas. Dobrý, můžeme to zvládnout. Tak jo, tak jdeme ven. Tak já tě povedu možná. Hra se uložila. Já jsem ženská, tak mě by si měl chránit. Měl by si jít vepředu. Já tě chráním. No, jasně, jako gentleman. Já tě do očí, ale no, já vás potom trošku. Kde může být ten bytový komplex, co myslíš? Nevím, tak to je nějaký obchod, to je market, tady nemám jít. A nemáme probudit spáče, vlastně, takže pozor na spáče. Takže tady bude někdo zlej, který vraždí. Akorát ta chůze, to je fakt jak ten chůze Michael Jacksona, teda Mona. No, ještě, když jdeš takhle do strany. Jo, levituješ normálně. Odpadky. Tady nějaká čínská čtvrt, ne. Co? Ježiš, kolky mě teďka vylekal, ale to zvládl. A to se fakt to lekneš, jo? Tyvo. No ono je ticho a najednou tam něco skočí. To máš dobře udělané. To. Mě tady někdo si právě soustředíš, když se No. A najednou to na tebe vybavne, vy. To ticho právě, tím, že to můžou diváci pěkně naplánovat, tak toho využívají. No. Jasně. Ale tady něco kape. Tady jsou možná byty, ne? Ne. Třeba bytový komplex, ale... Jo, to co se rozsvítil. Tohle vypadá jako podle nějaké byty, ale tam něco svítí, ne? Ne, to... Může tam? Ne. Něco tam svítí, ale ne... To je jenom odraz asi v tom. Asi možná mám jít, možná sem mám jít, já nevím. Nedá se tam. Asi zase musíme najít prostě nějaké dveře. Ne, tady jsme začínali. Tady jsme, ano. To je začátek. Tak to město asi není zase tak velké, do mlhy nemůžeme, tam bychom... Ale je to open world. Jo, aha. Možná nás k tomu něco přivede, ne? Potom tady jsou rozbité skla, rozbité dveře, ale nejde tam. Tady jsou nějaké zabedněné dveře, tady vstup, tady možná. Ne, tam nejde, tam se nedá jít. Ale slyším nějaké... Nějaké zvuky. To možná, že se probudil spáče. To bych nechtěl. Tady jsou odpadky. Potřebujeme se odsad dostat, ty. Slyšíš taky ty zvuky, ale... Tady jsem koukal na ten svůj stůl. Tady, hele, Rudo. Rudo! Ty! Rudo! Pojď sem. Jo, minule se tam jít nedalo a teď už tam ta mlha není. Dobře jsme. Já jsem slyšel nějaké zvuky, dávej pozor. Ty, a tady je nějaká kočka. Dávej pozor. O, ježiši. Pozor ty, na tu. Co to je za stín? To je můj stín. Já už jsem ne, se... Ne, otoč se za sebe. Nestrašuj. Kdo tam je? Vidíš to? Jo, tohle. To vím, to jsem viděl. To je... A, stali se z vás rezidenti, občané, nebo sousedé. Ježiš. To dostalo. Nás to dostalo. Tak jsme jako mrtví? Ano, nás to dostalo, no. Jo, jsme mrtví. My musíme, mám dojem, vidět na ty postavy, že vždycky jeden svítí na tu postavu, ona se pak nemůže hýbat. Aha. Ale když jsme takhle, tak... My jsme se pak otočili k ním zády nebo tak a tím pádem nás dostali. Myslím, že to tak ne. No, je to možné. Tak jdeme dovnitř, pojď. Tak jo.
teďka už víme kolik. Doufám, že nemusíme zase dělat ty hádanky. Že už... Ne, my jsme začínáme tady, nám se uložila ta hra. Tak skvěle. Hádankáře už nemusím. Jo, takže jdeme ven zase, jdeme. Jsem byl rychlejší. Petr Blázen, to už... tak kudy to bylo? Já ne, musím, já to zkusím. Tudy to bylo přece. Víš kudy? Jo. My jsme běželi sem, pak doleva, pak tam vzadu. Tereza Hudecová, vás zabije. Takhle, ta pana se hýbe. Ta bílá pana, že se hýbe. Ta pana. Aha, tady nás zabije. Aha, takže musíme na ní si dát pozor. A ještě píšou, že na sochy se musíte dívat a na to monstrum nesmíte svítit. Aha. Musíš stále svítit. Nejdřív musíš stále svítit. Aha. To bylo někde tady, ne? Tady to bylo, sem jsme šli. Tady to je přesně tady. Vrajís. Jsou tam dva druhy monster. No tam sochy, na které musíš svítit a pak ještě jedny, na které nesmíš svítit. Aha. Na panu musíš svítit, na toho velkého za žádných okolností nesvítit. Aha, tak dávím popozor. Tak na ně svítit. Na tuhle... Dvoda na tu není. Aha. Už tu není. Pozor. Nesvítit. Radši ne. Až když uvidíme panu, tak zasvítíme. Hele, tady nějaký vzkaz na ledniště, já to přečtu. Pro každého, koho by to mohlo zajímat. Rudo, svět, ať mě to nezabije, no, ale podle mě na levé ruce slyším nějaké... Takže šel jsem k přednímu stolu a musel jsem vás minout. Nenašel jsem telefonní číslo, na které bych zavolal, tak tady nechávám tento vztah, tak tady nechávám místo toho tento vzkaz. Moje auto se rozbilo pár mil mimo město a nemám kam jít. Našel jsem tady pokoj, prázdný pokoj ve druhém patře. Plánuji zde zůstat na noc, přes noc. Omlouvám se za rušení, pokud to bude potřeba, tak zaplatím za můj pobyt ráno. Aha, takže nějaký pán nebo někdo tady nechal... Ty vole. Vzkaz. Co? Vidíš něco? Sochu. Prej, tady píše GTA, že jsou to sochy jak z pána času, když se nedíváš, tak se hybou, tak se na ně musíme dívat. A na ně svítí. Jo, vždycky jeden se musí dívat minimálně a ten druhý pak... Aha. Ty jo. Zapij, kopni. To nejde. Ale můžu se jí kouknout na zadek, má takové. Jo, a jaký má? No takový zvláštní, takový... Takové kosti, tam kostnaté. Petr chtěl vidět furt nějaký zadek, Petře, tady nějaký vidíš. A má špinavé nohy. Vychutnej se. Díváš se na ní? Dívám. Jdu nahoru a dívám se furt. Dobrý, já se budu dívat dopředu, jsem tady dopředu. Tak tady dopředu. Je okno. My musíme najít ten kompas vlastně, takže pozor. Hele, tady zase nějaký další vzkaz. Další vzkaz, já ho přečtu. Jak můžu zaplatit tomu nájemníkovi, když je na mě naštvaný? To nemůžu udělat. Ne po tom, co... Je to pravděpodobně to, co si zaslouží. Měl jsem si nechat... Co budeš? Do prdele! Co jsi proved? No dělá nic, já četl ten dopis taky. To je chyba. A to nesmíš, musíme vždycky jenom jeden... Taky ty vždycky budeš čísat a budu kontrolovat, jo? Jo, tak. No. To je další. Tak jo, ty jo. Svítit. Tak já se ohřeju aspoň trošku. Tak jdeme. U krbu, jo. Tereza ještě píše, napr musíš svítit na to velkého, jasně. Wolf Angel, ty zvuky mě píchají do boku. Tak aspoň, že ne někam jinam. Petr Blázen, možná... Musíš se dívat. Píše mi GTA. Budu se dívat, teď budu jedno velký oko. A já byl zvědavý na ten dopis, tak jsem se koupil. Že tam už bude to monstrum. Tam už bude, no. Tam už bude velké monstrum. Kde seš, Rudo? Já jsem tě ztratil. Já jdu furt tam k tomu, už tam jsem. A já jsem tě ztratil. Já jsem moc rychlej, no. Ty nenajedeš cestu, vy. A jo, já už vím, kde. Jo? Já už tam jsem. Ty vole. Já jsem se zadýchal zase. Tady je socha. Teď se musím na ně koukat. Jsem budu koukat. Ty vole, ona se otočila. Chvíle jsem se nekoukal, už se otočila na mě. Já se bojím! Rudo, dívej se na ní, proboha, já už ji vidím taky. Já se dívám, nech mě bej. Jsem tady, jdu ti pomoct, pozor na ní. Nesi mě něco kousne zezadu.
Kontrolujme záda. Se bojím, já, že někdo... Já zádu. Koukám na ní, ty kontroluj teda nahoře. Tak já jdu teda, koukej na ní a svít na ní a já jdu tu. Jo, svítím. Ty vole, to je survive toto. Dobrý. Jo, no. Já vůbec nevím, kudy jdu. Tak teď jdu tudy, nahoru. Dobrý, já to taky, ona se asi bude hýbat, jo. Já se dívám tady. To víš, že se bude hýbat, až se nebudeš koukat. Tady je ten dopis, co jsme četl. Dobrý, tak se možná koukej zas dolů a já přečtu ten dopis teda. Jo. Budeš se dívat tady dolů, po schodu? Po schodech dolů, tady budu teda. Hlídat schodbu. Ty vole. Dobře. Jestli mě ucítíš nějaký smrad, tak jsem se z toho pokadil už. Tak já dočtu ten dopis. Takže pravděpodobně to je to, co si zasloužím. Měl jsem si nechat opravit můj motor, když jsem měl tu možnost. Ale já potřeboval peníze na ty daně. Jsem na hraně toho, abych se dostal do více dluhů a to nemůžu nechat, aby se stalo. Už nemůžu, nikdy více, nikdy znovu. Možná, že se probudím brzo ráno a uteču oknem. Tohle není považováno za nějaké, jak se říká té činnosti, když přespíš na nějakém pozemku, kde nemáš právo. Díky moc za odběr, ale tomu se tak neříká, to jsem řekl. Jak se říká pozemku, kde přespíš a nemáš tam dovolený? Jo, tady je to jako trespassing. Ano, to je taková činnost, že no, oni chodí do cizích baráků a to, teď tam byli třeba ve vile toho podnikatele, jak byl na Seychelech. Kramářova vila nebo tak, víš, že tam, no. No, nějaký takový jako trespasser, to je nebezpečné. Já si najdu přes ten překlad, který je překročení, přestoupení. Tak prostě, že tohle se nebere jako to, že bych přespal někde, kde nemůžu, že jo? Jo, tak se to bude. Nemám ani žádnou jinou možnost. Mohl jsem jít do motelu, ale nevypadá to, že by tady byl nějaký v této oblasti. Potřebuji se přestat stresovat. Ti občané nebo rezidenti tady vypadají, že je jim to jedno, že jsou s tím v pohodě. Hmm. A nechali dokonce čerstvé povlečení v mém pokoji. A teďka konečně můžu zakrýt tyhle nechutné skvrny na té matraci. Já bych to, tak to musel dopis. Hlídat. To byl celý dopis. Tak co, takže pojď tady, už. Pozor, nespíš se, no, nespíš se to. Ty vole, nestrš. No. Je tam? Není tam. Není tak tam. Já bych tady ještě zkoumat. Tak já budu také otočený teda radši. Tady ještě zase jeden dopis, mám ho přečíst, já ho přečtu, tady je krátký. No, a pozor, svítí radši na tu chodbu. No, svítí. Nemůžu tomu uvěřit. Ztratil jsem svůj zatracený telefon a teď ho slyším zvonit. Jak můžu, nebo nemůžu zavolat svou pojišťovnu, bez něj nemůžu zavolat svou pojišťovnu. Kam se poděl? Ještě ztratil telefon. Ty vole, tam můj stín. Ty jsi šel, tam svítín se hodil, co se poslal. Tak kudy? Tudy. Já musím jít takhle, dobrát se. Jdeme nahoru. Tak jo, já budu svítit tady dole, a ty běž možná na. To zvládneš. Jdu taky nahoru teda. Svítím. Dobrý. Ale dáme ten kompas. Vidíš nějaký kompas? Tady já něco je na zemi, nějaký dopis tam. Přečtě to. Ale to nemůže použít, tam nic není. A já to kouknu, co to je. Já to přečtě. Jo, tady na zemi, aha. No. Jo, já tam půjdu. Dobrý, tak já budu svítit. Tak jo. Já budu svítit takhle. Ne, tady to taky nejde přečíst. To nic, to tam jsou asi... Jde to přečíst Ečko, mně to šlo. Jo, už to nejde taky. Aha, no. Dobrý. No. Přečti. Já to mám nějaké pokaž. Tam nějaké pokaž. Zkus to ještě. Tady totiž taky něco bylo. Ne, tak to jsem jen zdal. Dobrý. No. Takže. Skvěle. Absolutně skvěle. Jsem tady zaseknutý, dokud mi neopraví auto a nedokážu najít mechanika. Nehledě na to, že absolutně hladovím. Je tady nějaký obecný obchod na rohu, ale nikdy není zásobený jídlem. Co pak tomu obchodu dojde to jídlo tak rychle? Ve skutečnosti jsem tady čekal na někoho, aby se objevil, ale nikdo se nikdy neobjevil. Probourál jsem se, nebo dostal jsem se do té zásobovací místnosti, do skladu. Ale nějaký zvláštní zápach z něho vycházel. A aspoň
Nebo minimálně jsem díky tomu ztratil mou chuť k jídlu. Booksman píše, že něco mu říká, že nahoře bude monstrum. Aha, jako my ho slyšíme, že jo? No, furt blíž. Na ní nemáme svíti, na ní nemáme... Jo, nemáme svíti, máš pravdu. Ty oči. Ty vole, já to nevidím nic, ale já se tady, pohledu. Tady na pravou součí, pozor, nesvítá. Já se bojím! Já nevidím nic. Nesvítá na něho. Ty vole. Další. Co tam je? Socha? Monstrum. Tady je pták. Ptáček, to je ten ptáček. Ty vole! On tě má, nebo co? Ne, nemá, má ošklivý oči. A našli jsme kompas. Máme kompas. A tady je nějaký dopis ještě, jeho přečtu. Tady, počkej. Ne, nějaký obrázek. Jo, jsem vzal obrázek kočičky. A dostal jsem achievement, tak moc mňau. Jo, a teďka jdem teda zpátky a nesmíme na ty monstra svítit, ale zároveň pak musíme svítit dole na ty figuriny. Ježiši, to monstrum tady, fuj. A ten kompas, ten se vzal, to jo. Jo, kompas máme, já ho mám. No, tak dobrý. A teďka jdem dolů a musíme... Pojď, nesvít. Tady dolů už můžem, tady dolů už můžem. Tyba, čau. Jo, co neje, že jo. Já jsem kámoš. On se neje, že jo? Pozor, Rudo, pozor. Dáš mi pusu? Já k němu radši nejdu, tyba. No to budeme opakovat. Tyba, tady je další. No právě, tam jsou dva. No. Pozor, já jsem tady dole. Tak já jdu dolů už. Chtěl bys tomu dát pusu? Cože? Nenže vypadá velice přívětivě. Kamarádsky. Teď už můžu rozsvítit, ne? Jo, teďka už můžeš. Teďka už bychom měli pořád. Ty se dole, ty nevím, kde seš? Ne, jo. Šel se dolů. Asi jo. Ty jsi dole? Já jsem... Já už jsem skoro dole, ano. No, já taky. Ale já tě ještě nevidím. A tady je socha. Ty vole! Dobrý, socha. Jseš tady? Kde seš? Nestraš mě, tady jsem. Tady je socha, pozor. Ježiš, pane. A ten je jejich zadek, no. Musíme na ní svítit, dát si pozor. To jsou ti rezidenti, počkej. Jo, dobrý. Tak já utíkám ven. A má se hybený schasu. Pozor, Rudo, pojď. Pozor. Sludneš? Kde seš? Rudo? Jdu pryč. Ona se furt hejbe. Pojď ven. Nehraj si s ní. Ona se hejbe, pojď ven. Já vím, že se hejbe, to je pěkný. Ten kompas, pojď. Jsem myslel, že třeba si něco bude, když se bude hejbat. No nic, jdeme pryč. Teďka vaše bafání nefunguje, jak když jsem tak rozmluvený z ruky. Bohužel. Takže ten... Máme kompas, je to skvělý. Jo. Ale pozor na ty rezidenty. Někdo se monstra bojí, někdo ho miluje. Máš nějaký nízký tep? No, jako jo, 66. A to piju, tady to pivo hezky. Jako 86. Jo, Rudo, všechno nejlepší teda. Jo, díky. Tobě taky a divákou taky. Já mám narozeně, to tě... Hezky roste tvůj kanál a to je... Jo, to je díky, no. Zájmy. Že jich mám víc stále. Máš jich hodně nebo méně nebo více? No, říkal se, že rostou ty mé zájmy. Jo, aby rostly. Jo, tak. Ne, ale... Tak, tady máš. Cyrus. O něčem tak jako mumlá, nebo tak něco dělá. Takže next. Jo, ty jsi to překlikl taky. Aha, nesmíš, ty vlastně ne. No, tak to klikejte. Takže Cyrus, už jste zpátky tak brzy. Jsme byli rychlí. Jane, ano, našli jsme tvůj kompas. Cyrus, no dobře, tak mi ho dejte. Doufám, že jste tomu pěknému ptáčkovi způsobili nějaké velké neštěstí, nebo tak nějaké. Potíže. Potíže možná. O, můj kompas. Tak, jak si ho pamatuji. Děkuji vám. A teďka... Už se nikdy nestratím. David, řekněte nám, jak se odsud dostaneme. Cyrus. Měl bych, nebo mohl bych, nebo řeknu, ale
Nejdřív bych vám měl říct ty ostatní věci. David. Ti ostatní věci? Co jsme tam viděli, ne? To jsme měl. Možná, nebo nějaké jiné věci. Jo, tady říkal teďka. Pár tady běžel stejně jako vy dva. Byli velmi pospíchali a vůbec neměli čas na mé hry. Šli do toho parku i přesto, že jsem je varoval. Byla by ostuda, kdyby se jim něco stalo, nebo byla by škoda, kdyby se jim něco stalo. Já si myslím, že už jsou v tom pytli, jak jsme je viděli na začátku. Jo, my jsme viděli čtyři mrtvoly. Tak on říká, přineste mi je sem, nebo doneste je sem. Zaslouží si druhou šanci. Přiveďte mě sem. Takže my teďka půjdeme najít ten druhý pár a zkusit je vrátit sem zpátky k Cyrusovi, aby pomohl. Dobrý. Jean, kterou cestou se dostaneme do parku? Cyrus. Tudy a tamhle. Pokud jste ostří, nebo pokud vidíte dobře, tak ta cesta bude čistá, nebo prázdná. Cyrus. Hádanka. Hádanka, aha. Co dokáže zpátky přivést mrtvé? Co dokáže zároveň nás rozplakat, nás rozesmát a nechat nás omládnout? Narodit se v okamžiku, ale zároveň to trvá celý život. Co je to? Ty vole. Pavle! Dokáže přivést zpátky mrtvé. Moskvy zároveň. Pojď, co když jsou vzpomínky? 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 Vzpomínky. Memory. Memories možná. Memories možná zkusit. Memories. Jo, já jsem napsal taky. Takže... Jo, je to dobře. Asi jo. A tady říká, co běží na pořád, ale nikdy neodpočívá. Co? Já bych řekl, že čas. Jo, čas je neodpočívat. Co furt běží? Time. Time. A time to není, tak čas to není. Čas ne, time ne. Tak ty teďka můžeš ještě... Tady se s temo. Ty vítr. A vítr může odpočívat. Hele, vítr nebo voda, vítr to asi zabralo, ne? Něco vítr to... nebo voda, něco asi zabralo. Já musím tady uklidit mrtvo. Co se stalo? Já jsem tady zabil mola. Ty už vraždíš ty hře normálně, on dal první vraždu. No. Zabil mola, ty vole. A co já bych tady zavraždil? Já tu nic nemám, mě tady nic není, já mám síčku přes okno a mně sem se nic nedostane. To je blbý. Dobrý, já jsem zpět. Koukám, že mám rozmazanou webku, asi jenom zpravím. No musíš vyčistit všechny. No to mám taky co. Vyčistit? No ty webky. Je tak, ne, já mám, ono se mi jenom aktivuje ke zaostření. Jo, zaostření. To já jako mám občas takový. Ale já jsem všechny vyčistit. Eriku, tak, dokdy je stream? Minimálně do 22 hodin. Do 10, uvidíme, jak se nám s Rodou bude chtít asi. Jo, mně se chce, dokud to nevyřešíme. Prý Keke psal, že ta hra je hodně nadlouho, takže... Nadlouho, jo. Tejno, tak uvidně. Musíme závěty zapojit. Zavraždí bubáka. Tak, bubáka zavraždím. Tam se nedají zapálit světla? Ne, vypadá to, že ne. Tam je prostě tak, jak to tam je, no. GTA 5 se ptá, a ty jsi viděl Pána času, ten díl s Anděli? Já to vůbec nesruduju. Co ty, Rudo? Pán času s Anděli, neviděl jsem. A co tady je tohle? Něco s dveřma, but and comes out. Že když někam vejdeš, takže jako... To zase... Jo, hádanka. Co projde dveřma, ale... Co procházím dveřmi, ale nikdy nejde dovnitř a nikdy nejde ven. Ty, možná, možná klíč nebo zámek? Zámek možná, ne? Zámek možná. Kej, já zkusím kej. Já zkusím lock. Lock to není. Možná klika, jak je klika? Jo. Klika. Já už tam nemůžu nic napsat totiž. Klíčová je... dírka nebo klika? Handle, ne? Zkus handle. Handle se píše. Ne? Mm-hmm. Ne. Eli Chandy, zdravím, pozdravuj toho démona. Myslíš, že Rudu nebo nějakého démona ve?
Klíčování. Každopádně zdravím i Eličindy a vítám tě tady. Tak no. já tam nemůžu nic napsat. Jo, můžu. Aha, takže klidně. Kejo hola je klíčová dírka, já to napíšu. Jo, kejo. Zkus. Aha. Kejo hola. Jo, je to tak. Zase mají ty inteligenti tady na mém streamu. Kdo to napsal, tyhle? Maty. A to je možná tvůj divák, ne, Maty, není? 16651, neříkaj ti nic. Ne, Cyrus říká, tak jednoduché, s váma je zábava hrát. Díky, Maty, máš u mě. Ty zase nevíš, jako jestli to tví diváci nečtou z nějakého návodu, protože to můžou taky. No to můžou, ale já jim věřím, že jsou tak chytrý. A i kdyby četli z návodu, tak jsou chytrý, že jsou schopni si ten návod najít, protože je spousta blbců, která se furt na něco ptá na, ve skupinách a nezná vůbec Google, že se to tam dá najít. Tak, to je pravda. Co tady dál mám? Muž se ve v nějakém v divočině, muž v divočině se mě zeptal na tohle. Kolik malin roste v semenu? No, teda v semenu, v moři. Kolik malin roste v moři? Ne, jahod, kolik jahod? Strawberry je jahoda, že jo? Strawberry. Jo, kolik jahod roste v moři? Odpověděl jsem mu, jak jsem si myslel, že je správně. Tolik, kolik červených herrings plave v moři. Matej. Kolik červených herrings? Jo. To jsem nechtěl. A ty si pomáháš Google, a já taky, ale, takže v pohodě. Mm-hmm. A jinak, zdravím Matěje Hermana, jasně, tebe si pamatuju, Matěje. A tolik, jo, takže odpověď je tolik, kolik červených sledů plave ve dřevu. Takže se to rýmuje v češtině. Že jo. Tak jo, takže my máme teďka jít do toho parku a zkusit pomoct tomu páru, který vypadal jako my. Jo. Který byl ve spěchu. Jestli najdeme už moc pozdě. Hra uložena. Kde byl park? Máme jít? Jo, já, možná to najdeme. Tady je park, ne? Tady vpravo. Asi. Ne, tam se nedostaneme. Ale nebudu dřeby. Pozor, já tady něco slyším. Aby to nebylo zase ten příšer. On tě dostal. Já jsem na něj svítil, já blbeček. No jo, rudo. No to jsem netušil.